Tak další, prosím. Přijdeš na lékárnu? Mm-hmm. Co ti říkali? Ještě nevím. Byla jsem u primáře. Byla? Mám jít domů. Ještě celý týden pro sebe. Představ si, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, pondělí, úterý. Celou neděli, od rána do večera. Pojedeš domů. Možná, že bude třeba dodělat zkoušky ze zdravotnictví, víš? Pořád myslíš jen na školu. A ty ne. Kdo pak to přišel včera pozdě? Průmyslovka to není žádná sranda, rozumíš? To není učitelák. A co? Člověk se tu dře a nakonec ho nechají stejně lupnout. Vždyť je to stejně jedno. Pojedeš domů, najdeš si někoho jiného. Jindro, včera jsem vůbec nic nevěděla. Věříš mi to? Možná, že by ti primář dovolil na neděli. Řeknu si mu taky. Chtěla bych mít tu neděli. Nemá to smysl, všechno zkazím. Když padne suda, dovolí. Šestka. Tak ještě jednou, prosím. Chtěla bych, aby bylo hezky. Zavedu tě někam, kde mají dobrou zmrzlinu. Hm? Jednou jsem byla s holkama ve Zlaté studni. Je to tam nahoru asi 1000 schodů. Ale když tam vylezeš, sedneš si a díváš se na Vltavu, tak je ti úplně jedno, že jíš studený řízek. A nebo půjdeme spolu do botanické zahrady, kde budeme sami dva.
táta. Mám otevřít okno? Už abychom jeli. Co teď? Kam? Víš co, hodíme si korunu. Aurelie Petřín. Pana, počkej tu chvilku na mě. Už je to postavený, 1-0. Až večer, dědo. Teď nemám čas. Člověče, třikrát žádám o propustku pořád houby. Tak mě to namíchlo a vlít jsem na něj. Povídám, pane primáři, já tady tvrdu čtvrt roku. Víš, co mi řekl? No, tady máte návštěvy. No, na takový návštěvy se mu vykašlu. Třeba k tomu, že člověka uspokojí, držet se za ruce a zohrat parkem, podívej se. Nervy mám na krupici.
Co to povídal? Barta. Ne, Barta. Já hekám tady, samozřejmě manželka. Tyto taky není lhostejný. Teď mi řekni, kde to vlastně jsme. Jindrok, panu primáře. Co teď? Sestřička, vy mě přece znáte, podívejte se. Vidíte? A to jsem si třikrát žádal o propustku. Soudruh Dubina. Zhluboka dýchat. Volně dýchat. Volně. Teploty? Ne. Ne. Zítra tomogramy 6, 7, 8, 9, 10. Pravé horní. Ano. Tak další. Soudruh Dubina. Čekal jsem tě. Mám moc práce, víš. Slyšel jsem. Blbneš, co? Teď ten si říkám, až ho potkám, rozluču ho frajera. Vykašlat se na zkoušky. Pro ženskou. Řeči. Dali mě odklad, no. Klid tady, prosím. Tak další. Soudruh Tuma. Tak, ukažte, pane Tuma. Říkala sestra, že se učíte španělsky. No, neměl byste to přehánět, senore. Já je někdy opakuju. Máme tam někde starý cukrovár. Nadechněte. Stačí, stačí, pane Tuma. Jak to vypadá, pane primáři? Vezmete mě na operaci. Jak se cítíte? Určitě to zabralo. Teďka už i do schodu vylezu. Sám. Dejká se mě hezky. Tak to by bylo pro dnešek všecko. Můžete jít? Senore. Tuma Josef. Poslední kontrola byla kdy? Před 14 dny. Mám vám přečíst nález? Ne, nemusíte. Pište. Proces pokračuje. Pro jeho... Ten cirátů s dovolenkama, mužský jezdí každou chvilku a ženská je pořád byta. Možná, že na to nemáš postavu. Že by přistáli tamhle na louce. Vzali nás sebou. Za 5 minut budou v Praze. Za 15 minut tady. Přijdeš?